Dobrý den, Edvard Rejtar a utilita PZ. Co to je? Je to malý soubor, který má asi 23 kB a nemá žádné závislosti. Můžete ho jen tak spustit. Kdy to použijete? Pořád. V příkazovém řádku, každý den. Pro koho z vás to je? Pro ty, kteří používáte Bash nebo Python a máte je rádi? Na co to je? No, je to vždycky, když otevře vše terminál, přemýšlíte a zvažujete, tak a teď k tomuhle z tomu problému buď budu 15 minut vyhledávat, jak se to udělá, anebo použiju jednu funkci v Pythonu, která na to prostě je. Takže co to dělá? Dělá to tak, že to bere vstup z beše, umožní vám to udělat nějaké harakery v Pythonu a výstup vrací zpátky do beše. Kdy to nepoužijete, Nepoužijete to, pokud používáte některou z následujících alternativ. Vezmeme to po pořádku. Pokud je znáte, tak si třeba díky tomu představíte, co ta utilita dělá, když řeknu, co nedělá. První alternativa je: To nikdy nevyslovím. Je to, je to velmi dobrý projekt, zajímavý. Když si to nainstalujete, je to speciální příkazová řádka, která dohromady směšuje vlastnosti Pythonu a Beše. Je to takový kombinát mezi nima. Je to velmi domyšlená, barevná, robustní aplikace, která se třeba mně nepodařilo nainstalovat za, za čtvrt hodiny, ale pokud ji znáte, blahopřeju vám. Nebo pokud jste master a umíte kung skriptovacího jazyka z roku 1977 AVK, tak zřejmě PZ nebudete potřebovat. Taky dobrý. Nebo pokud pokud umíte kung fu všech těch malinkatých programů, které se nacházejí v každém slušném Linuxu, které se myslí, že je i součástí toho Linuxu, ale je to sada programů GNU Core Utils, jako je třeba uh, Cut, nebo Tail, nebo Head. A s pomocí těchto programů a všech přepínačů, pokud je znáte a nevadí vám se v tom plavat, tak bezvadný. No a nejde, nejde místo toho PZ použít běžný Python nebo běžný bash, když teda říkám, že je to jakýsi kombinát těchto dvou jazyků. No, D, můžete použít například běžný Python. Jakože se teď nacházíme v téhle příkazové řádce, kde zavoláme program Python, dáme mu přepínač C jako command, a Python tak pro nás interpretuje to, co se v argumentu nachází, jako kdyby to byl Python, Python program, a na, na výstupu dostaneme správně jedničku. V pořádku. No ale co když teď chcete zpracovávat nějaký vstup například nějakou proměnou? Jo, je to možné, jde to v pořádku, stačí to dát do těch složených závorek, kolem dát dolar, ale už pomalu to aspoň tedy pro mě přestává být čitelné, jestli jsem dal správný počet závorek, nebo ampr, jestli tam mají být jednoduché nebo dvojité uvozovky. A kdo z vás, jako já, jednou strávil celé odpoledne tím, že v beši hledal, že tam chybí mezera mezi kondicionálem IF, tak třeba bude za tuto letu rád. No nicméně to jde v pořádku, pro mě ne, to zpracovává. Ale pokud chcete zpracovat běžný standardní vstup, už je to o něco těžší. Standardní vstup je v pořádku zpracovat, ale už musíte importovat knihovnu SIS, abyste ho mohli číst. A v momentě, kdy vám záleží na tom, jestli zpracováváte řetězec nebo bajty a jestli to chcete mít trošku univerzálnější, abyste třeba zjistili, jestli ten vstup už je u konce nebo jestli ještě pokračuje, tak ten původně malinkatý jednořádkový program bobtná a bobtná a zatímco vy jste chtěli použít do malinkatou funkci, tak je tam veliký overhead který právě utilita PZ odstraňuje. Podívejme se ještě, teď jsme byli na straně Pythonu, podívejme se, proč to neděláme v Beši. Já věřím, že jsou mezi námi tací, kteří píšou latinkou, a možná nevíte, čím je latinka speciální. Ona, na rozdíl od jiných písem světa, má, má malá písmena a velká písmena, takzvané verzálky. Tak se podívejme na funkci, use case, jakože máme tady pro mě no řetězec hello, a chceme ji napsat velkými písmeny. Manželka mi včera večer říkala, a proč ta funkce není ve Wordu? co pak je těžký jí tam dát. Vždyť je na to nějaká klávesa, ne? Vždyť místo nuly se někde udělá jednička a je to. No ve Wordu to možná není, ale v Beši to je. Stačí vědět, že tu proměnou obeženeme složenými závorkami, dáme tam dolar a, a takový něco, co mě milionialovi téměř připomíná dvojitý smajlík. A je to velkými písmeny. No ale co, když nechcete používat tu meziproměnou a chcete zvednout přímo ten řetězec? Jakže ono se to dělá? Máte místo těch složených závorek dát jednoduché závorky? Ne, to nefungovalo. Tak ten řetězec dám do apostrofů, ono to taky nefunguje. Tak co kdybych tam ty apostrofy nechal, dal pryč ten dolar, teď v beši se to tak nějak dělá, nefunguje to, a nebo dám pryč to echo, nic z toho nefunguje. Tak jakože teď nevíte, tápete a řeknete si, vzdávám to, neudělám to v čistém beši, použij utilitu tr jako transform, která je právě ze sady nástrojů GNU Core Utils a která, která modifikuje jednu sadu znaků na druhou. Jde to v pořádku, je to i celkem čitelný kód, tr sadu znaků lour, malá písmena přemění na velká písmena. Akorát ten zápis je trochu dlouhý na tak malou věc, kterou chceme udělat. Tak nejde to nějak zkrátit, jde to zkrátit, můžeme použít něco, co vypadá skoro jako regulární výraz. No a teď, pokud spolu se mnou náhodou v takovém případě zalomíte rukama škouce, kdybychom tak mohli z použít metodu APR, metodu, který tam má každý řetězec, tak nyní můžete. Stačí zavolat funkci PZ a do parametru jí dát řetězec S, kde je vždycky aktuální řádek, a zavolat na něm metodu APR. Mně se to lépe pamatuje. Pojďme se podívat ještě na jeden příklad. Jakože stahujete z internetu nějaké stránky a chcete se v nich chle zorientovat a chcete stáhnout odkazy, které tam jsou. A tak se vyfiltrujete pomocí grepu, vyfiltrujete si klíčové slovo hrev, což znamená, který má v HTML každý anchor, každý odkaz má hrev, tam vede to URL, a dostanete jenom řádky, kde je nějaký odkaz. No jo, jenže z nějakého důvodu mi teď vadí, že na konci a na začátku asi jsou nějaké mezery, nebo možná tap, chtěl bych je oříznout, nebo anglicky stripnout. Jak ono se to dělá? Jak byste to udělali? No, zapnete si třeba vyhledávač a brzo zjistíte, že to jde, jde to jednoduše a jde to asi 15 různými způsoby, mezi které patří nejvíc doporučovaný je způsob prohnat to programem Xarx, který to ořízne. Oh, and Xarx, říkáte si, to je přece program, který vede, bere standardní vstup a dává ten vstup jako parametry programu, který se volá dál v řadě, ne? No ano, ale jako vedlejší efekt ještě ořízne evidentně vstup, který tudy proženeme. Je to efektivní řešení a kreativní řešení, ale doporučuji vám být kreativní někde, kde to ocení někdo jiný. Použijte Python, nebo já bych takhle toužil použít Python, kde každý řetězec má metodu strip, která se jmenuje jako podle toho, co chci udělat, která všechno prostě ořízne. Pomocí poz zavolám metodu STRIP a všechno je oříznuté a nemusel jsem nic někde vyhledávat. A co takhle užitečná metoda, kterou má zase každý řetězec Pythonu, SPLIT, která, která rozdělí řetězec. Jakože chcete dostat jenom to URL, jo? chcete rozdělit ten řetězec podle uvozovek. Jak byste to udělali? Třeba byste z GNU Core znáte asi CUT, která, která, řeže prostě vstup a teď Teď půjdu do manuálových stránek utility a říkat si, jakže je ten přepínáč, pomočka D jako delimiter, aby se to rozřízlo podle delimitru. Co kdybych mohl použít Pythoní split? Můžete. Použijte Pythoní split a dejte do argumentu prostě u, u, dvojité uvozovky, podle kterých to chceme lámat. Ty nám to rozdělí na tři části, na tuhle část, pak na to URL a pak na zbytkovou část a my vezmeme na indexu 1 tu prostřední část. Kdo zná Python, ví, že tohle je asi základ a třeba ho to už teď těší. No, abych abych se dostal k té utilitě, tak vám ukážu už jenom, jak udělat regulární výraz, jakože umíte regulární výrazy a chcete použít takový výraz, který vám vezme všechna URL z toho textu. Protože jste zjistili, že když si grepujete řádek pořádku a náhodou v tom hotelu na jednom řádku bylo víc těch anchorů, víc těch hrefů, tak vám dvě URL skončily na jednom řádku. No a použiju regulární výraz, kterým, kterým se najdu všechna URL, a, a stačí dát přepínač find All. A o nic víc se nemusíte starat. Sem dáte regulární výraz, který máte, to znamená jakž takš url, a Plz se postará o zpracování vstupu, aby to bylo v pořádku, o importování správných knihoven, regulárních výrazů a zavolání adekvátní metody find All. Takže, abych se konečně dostal k tomu, co to Plz je a jak co se s tím budete potýkat. Když se s tím budete potýkat, budete používat nějaké speciální proměné, klauzule a přepínače. Jednu takovou proměnou už jsme viděli, byla to proměna S a ta vždycky obsahuje aktuální řádek v datovém typu string. Klauzuly už jsme taky jednu viděli, byla to klauzule main, která se provede pro každý řádek, ale pokud například chcete udělat nějaký příkaz až po zpracování celého textu, tak to dá to do klauzule end. Klauzule to je takové složité slovo, já jsem moc nevěděl, jaké zvolit. Znamená to prostě řada příkazů, nebo jeden příkaz, nebo jenom výraz. Stačí jediný výraz. No a pak jsou tady nějaké přepínače, které vám ukážu. Pojďme se podívat na ty proměné. Tohle je seznam všech proměných, které máte k dispozici v kontextu toho malinkého Pythoního programu, který tvoříte. První tři proměny obsahují aktuální řádek a v různých datových typech. Abyste se vůbec nemuseli starat o přetypovávání, nejsme tady v PHP, které umožňuje takzvaný type juggling, žonglování s datovými typy, kdy jde string násobit a vznikají takové nepřesnosti, které moc já osobně nemám rád. Uh, máte tedy aktuální řádek buď ve stringu, nebo jako číslo, ať už int nebo float s desetinou čárkou, nebo jako byte, pokud třeba zpracováváte celý uh, nějaký binární obrázek. Pojďme se rovnou podívat třeba na ten string a využijeme přitom jednu krásnou vlastnost Pythonu, která mi právě celkem chybí jinde a jmenuje se slicing. Ta vlastnost. To znamená vykrajování podřetězců, bychom česky řekli. Stačí za libovolný řetězec dát hranaté závorky doprostřed dvojtečku a mezi tou dvojtečkou je od do, od jakého znaku, do jakého znaku chceme mít podřetězec. A funguje to tak chytře, že když, ten znak, když to číslo úplně vynecháme, tak to znamená od začátku nebo od konce. V našem případě vykrajujeme z toho řetězce S od nuly, tady není nic, je tady implicitní nula, až do znaku, který je tři znaky před koncem. A jak vidíme, v našem případě máme tady soubor, který má dva řádky, hej a body. A první řádek hej má pouze tři znaky, takže pokud chceme od znaku 0 po znak třetí před koncem, tak je to pořád znak 0. Nevrátí se nic a první řádek se zignoruje. Ale pro druhý řádek začneme od znaku 0 a skončíme, skončíme tři znaky před koncem, takže získáme bu. A v našem malém programu, který jsme zde napsali, to akorát chceme dvakrát. A udělali jsme tak jeden krátký program, který straší. Podívejme se třeba, kdybyste toužili použít aritmetické operátory nebo nějaké matematické. V Pythonu je sedm základních aritmetických operátorů, kromě plus, minus, děleno, krát, je tam mocnění. A tady ten náš program jediné, co dělá, je, že vymocní každý řádek, přičemž každý řádek bere jako buď int nebo float. Takže máme jedničku, čtyřku a pak něco málo přes 12. A zbývající dva operátory jsou dělení modulo, to znamená dělení se zbytkem, a pak takzvané floor division, dělení beze zbytku. To použijeme v dalším příkladě, kde jako speciální proměna nám poslouží count, kde je aktuální číslo řádku, který prochází. Máme tři řádky, takže ten program dostane jedničku, dvojku, trojku a tyhle čísla beze zbytku vydělí dvojkou. Další tři proměné obsahují už víc než jeden řádek, obsahují například celý text. Pokud chcete zjistit, jak je nějaký daný vstup dlouhý, tak, to, tak použijete proměnou text. A jak vidíme, nedáme ten program do klauzule main, ale tady tím přepínačem end ji posuneme do klauzule end, která se provede až v závěru, až když celý vstup je zpracovaný. A výsledek je sedm. Protože ten soubor obsahuje tento obsah, to znamená jednička, dvojka, trojka, tečka, pětka a dvě odřádkování. Sedm. Už jsme skoro na konci. Další proměna obsahuje čím dál tím víc řádků, tak jak procházíme tím souborem nebo tím libovolným vstupem. A další má tam čísla. To znamená, s každým řádkem, každý řádek se přetypuje do N a toto N se přidá do proměné, do proměné numbers, kterou máte k dispozici. A my to využijeme s matematickou sumou. Jo? Jediné, co dělá tento program, je, že na, pro každý řádek sečte všechno, co je v proměné numbers. Takže v prvním řádku je tam jenom jednička, ve druhém řádku už je tam jednička plus dvojka a ve třetím řádku je tam jednička, dvojka a tři a půlka. A m, asi nemá moc smysl to psát takhle dlouhé, protože PZ není utilita, pokud vám jde o výpočetní výkon. Rychlost není důležitá. Je to celkem rychlý, ale přiznávám, je to Python, není to nějaké low-level Ale o jakou rychlost měde jde a vám může jít je o rychlost psaní toho kódu. Vy jako programátor se nemusíte moc zamýšlet nad tím, co píšete, prostě to tam frkáte. A PZ se snaží být trochu inteligentní. Takže když tam předhodíme pouze funkci sum a Ona zjistí, že výstupem je něco volatelného, že je to sum, že je to funkce. Ona ji inspektuje a zjistí, že tato funkce přijímá čísla. A tak tam inteligentně zkusí dát proměnou numbers. A funguje to úplně stejně. Pokud nechceme mít pro každý řádek tu sumu, ale stačí nám jenom finální suma všech čísel, co je v souboru, tak opět přesuneme, přesuneme ten příkaz z klauzule hlavní do klauzule závěrečné. No, ale abyste se mohli soustředit na svůj kód a přesto měli šanci zjistit, co se děje pod pokličkou. Stačí dá přidat přepínač verbose, standardní jako pomočka v, který nám řekne v programe, řekni trošku víc, co děláš a program se snaží detailně říct, hele, našel jsem tuhle z tu funkci sum, zkusil jsem tam dát numbers, takhle to vypadalo a takhle mi to fungovalo. Takže vy si třeba vyzkoušíte, že vám ten program funguje na, na prvních 20 řádcích a pak tam, pak tam naládujete miliony řádků. To je asi všechno ohledně proměných. A podíváme se ještě na přepínače. Ty se dělí do třech různých druhů. První řada přepínačů se týká těch klauzulí nebo těch příkazů, abychom mluvili trochu víc srozumitelněji druhá řada se týká vstupu a výstupu a jeho měnění a třetí řada jsou pak zkratky. V našem případě jsou to zkratky k těm regulárním výrazům. Pojďme se podívat hned na začátku na filtrovací přepínač. Pokud nestojíte o to nijak měnit ten, ten vstup, chcete ho nechat tak, jak je, ale filtrovat ho, to znamená ho poslat dál, pokud pouze je splněná nějaká podmínka, není nic jednoduššího, než tam dát v přepínač filtr. V našem případě tam využíváme proměnou count, která obsahuje číslo řádku a náš program jenom říká, pošli dál ten vstup pouze pokud číslo řádku je větší než jedna. Další přepínač je formátovací, umožní vám využívat takzvané F řetězce, které do Pythonu přišly ve verzi 3.6 a které přinesly velmi intuitivní spojení řetězců a proměných, tím, že se proměné dají do, do složených závorek. Nějaká obdoba je asi v každém, v každém programovacím jazyku. V Pythonu mi to přijde velmi elegantní. Ovšem, OUHA, kdybychom takový EV řetězec chtěli použít jako parametr PZ, tak bychom získali další sadu úvozovek. A v úvozovkách se nechci utopit. Takže jsme na to udělali autonomní přepínač a program se teď bere jako string, který je f stringem. To znamená, co je ve složených závorkách, tak se vyhodnotí, že je proměná nebo funkce. V našem případě tady máme proměnou len, která bere délku řetězce. A náš program dělá to, že nechá řetězec bez zbytku, bez, bez změny, ale předpojí ho délkou toho řetězce. Řádek 1 má délku 1, řádek 2 má délku 1 a řádek 3 má trojku, tečku, pětku, trojku. Z přepínačů, které se týkají vstupu a výstupu, jsou většinou samovysvětlující. Pokud chcete a podíváte se na GitHub, tak o každém z nich je tam hezky zpracovaný příklad, který se snaží ukázat, proč je ten přepínač užitečný, kdy ho třeba použijete, proč se vyplatí ho znát. Já vám ukážu jenom poslední z nich, a to je přepínač Sotoder, který udělá to, že místo, aby změnil ten výstup, tak to, co on vypočítá, tak pošle na standardní chybovou frontu. Jo, hodí se to třeba, když, uh, má, když několik programů s pipami za sebou a chcete mít nějaký mezivýpočet, který se vypíše jenom na terminál. Za naším programem už žádný znak pipy není, takže se to vypíše na terminál celé. E, abych rychle řekl, náš program dělá to, že použije opět číslo řádku, vydělí ho dvěmi a pokud je to bez zbytku, pokud je to sudé číslo, tak tam napíše proces na, na chybovou frontu. A, takže se nám vypíše na terminál a každý třetí řádek je slovo proces. Ale kdyby tady byla pipa dál a byl tady další program, tak ten další program dostane na vstupu už jenom tenhle ten výstup, už jenom ta čísla, kdežto ty proces se nám hodí na, přímo na terminál. Jo, takže výstup jde dál, ale na terminálu máme nějaké mezi, A poslední přepínač, který vám chci ukázat, je třeba ta substituce z regulárních výrazů, jak jednoduše se s tím pracuje. Ono to může vypadat složitě, pokud neznáte regulární výrazy, ale pokud je znáte, tak vidíte, že je tam jenom minimum, minimum overheadu syntaxe, který je navíc. Prostě do proměne, do klauzule main, do hlavní klauzule dám regulární výraz, který říká, každá samohláska, která je malá, tak ji označ, ty závorky, označí jako skupinu číslo jedna, aby se s ní později mohl dostat a nahraď tuto skupinu hvězdičkou a sebou samým. Takže v tomhle tom souboru, který má tři řádky, tak každý, každá z malých samohlásek je předznamená hvězdičkou. Pojďme se podívat na nějaký příklad, který je víc z praxe. Jakože se jmenuju Martin Kunz, vlámal jsem se během pentestingu někomu do počítače a našel jsem tam tuhle stru adresářovou strukturu a teď se v tom chci rychle vyznat. Takže co ona tom, tam ta máňa, má za soubory? Schválně, jak byste rychle zjistili nejčetnější příponu souborů, která se tam nachází? Napadá vás někoho něco? Možná jo, možná ne. Já mám rád ten Python, to jste o mě už zjistili, a rád využívám standardní třídu PATH, která umožní velmi hezkou práci s řetězci, jako kdyby to byly cesty, a objektový přístup k ním. Takže jsem každý řádek hodil do proměné PATH, respektive do konstruktoru třídy Path, z knihovny Pathlib a zeptal jsem se na její příponu, takhle přehledně objektovně. A vyplivlo mi to všechny přípony. Můžete si to zkontrolovat, že každému souboru, každému souboru odpovídá právě daná přípona. Díky tomu, že sice výstup toho LLR, rekurzivního výpisu adresářů a souborů, tak jsou tam i věci, které nejsou souborem, ale takové nemají příponu. A ty, které jsou souborem, tak ten soubor je úplně na konci. Takže tento řádek se stal, se stal, jakoby cestou a příponu má tahle, i když ta cesta třeba není celá validní. Tak mám prostě seznam přípon. A poslední dotaz, jak byste to teď agregovali? Jak byste zjistili, která, která přípona je tam nejčastěji? Jinak než, že se na to podíváte očima nebo myší, že si to skopírujete někam. Já opět rád využiju ze, ze třídy Collections. Im, se automaticky importuje takzvaný counter, což je objekt, který jediný, co dělá, tak co se mu dá, tak to zpracuje a spočítá. Takže vidíte, že jsem řetězil dva programy PZ za sebou. V prvním jsem získal jenom cestu a její příponu, to vidíte tady. A pak to pokračuje do dalšího programu PZ, který v závěrečné klauzuli obsahuje iniciátor Countru a já na něj zavolám metodu most common, což znamená, vypiš mi to prosím pěkně seřazené od nejčastější po nejméně častou. A vidím, že Máňa tam má nejvíc soukromých klíčů, takže jsem vyhrál a Cirtu CZ jsem vyhrál další ostruhy. Pak jsou tam nějaké HTML soubory a tak dále. Takže sednu vše ke svým klávesnicím, to najdete na GitHubu, instalujte, blahořečte nám, klaďte dotazy. Děkuju. Tak, taky děkuju. Poprosím režii o odkaz na slajdo. Takže ve kterých distribucích S najdeme? Dal jsem to pouze do repozitáře PIPI, kde jsou knihovny Pythonu. Takže pokud používáte Python a instalátor PIP, tak si to nainstalujete přímo z té PIPI. Ve světě Pythonu je všechno, se jmenuje pip, já vím, že je to možná zmatek. Takže není to v žádné distribuci, je to pouze takhle. Tak to je Když asi odpověď na tu druhou otázku, Nedá se najít nikde, ale kopie je v tom repozitáři pipy. Z tak. cesty pozdravuje kolegyně, to děkuju. Už mi jeden kolega se s ním vyfotil pro ní, krásné. Tak jo. Je, je možné, možné těch... upravovat JSON XML. Pokud byste ho zpracovali v běžném Pythonu, tak jde. Například JSON stačí, když importujete běžnou knihovnu JSON a můžete s tím takhle pracovat. A XML, na to mám rád třeba knihovnu Beautiful Soup, která zpracovává libovolné validní i nevalidní HTML soubory. Ať není rychlá zase, ale je přehledná pro programátora. Takže jde s tím zpracovat všechno, co jde zpracovat v běžném Pythonu.